Já jsem turecká princezna a vítám vás na maškarní v Kosticích. Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! Turecká princezna, Spider-Man, čarodejnice nebo třeba tučňáci. Tihle všichni a spousta dalších se pohybovali v Kostické sokolovně a soutěžili nejen o to, kdo má na sobě nejlepší masku. Dětský karneval pořádá poprvní kulturní komise obce Kostice. Pořádali to tady asi před 4 roky naposled Sdružení Severka, tak jsme se rozhodli, že to obnovíme. Je tady hodně lidí, což jsme rádi. Nečekali jsme takovou velkou účast. Máme tady nachystané různé soutěže, máme tu nachystanou tombolu, výzdobu sálu nám udělal výtvarný kroužek z kostic, takže jsou tady jejich výtvory všude po stěnách. Tak a vítězové jsou dva? Jeden? Tak a může si jít pro odměnu, zapleskáme. Bylo tady první tancování s balónkem, kdy měli všechny děti mezi čely balónek a když jim spadl, tak dostali nějakou drobnost. Potom jsme tady měli čísla v balónkách, které jsme házeli tady z vrchu. V každém balónku bylo číslo a děti podle čísel dostali odměny. Teď byla tady tombola, takže všichni si nakoupili tombolu a bude tady hodnocení masek. Máme tady masky předškoláků, školáků a potom skupinové masky. Bude to teda těžké, protože je tady moc krásných masek, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale samozřejmě odměnu dostane každá maska. Dětský maškarní karneval se v Kosticích koná po 4 letech. Podle toho, kolik lidí na akci přišlo, můžeme usoudit, že to lidem rozhodně chybělo. Tak holky, co to máte na sobě za masku? Biatlonisty. A proč jste se rozhodli jít zrovna takhle za biatlonistky? Protože jsme chtěli jít za lyžaře, ale bylo by nám asi horko, tak jsme chtěli jít pak za biatlonisty. Dobře, a čí to byl vlastně nápad, že budete takhle za nějakou jako skupinovou masku? No, na Messengeru první, že za olympiádu a pak jsme se asi nějak rozhodli. No a jak to máte vlastně udělané? To jste si dělali sami ty kostýmy? Dělali jsme si to sami, máme vlastně černé gatě a černé tričko a pak nátělník polepený různýma reklamama a tak. Co máš na sobě za masku? No, abych to popsal. Něco mezi Johnem Wickem, zlodějem a tajnou agentkou. Co máš na sobě za masku? Harryho Pottera. No a proč ses rozhodl vzít si zrovna Harryho Pottera? Nevím, ten film mám rád. Na dětský maškarní karneval v Kosticích tedy přišlo opravdu veliké spektrum masek a kostýmů. Vypadá to, že obnovení něčeho takového po 4 letech se vyplatilo a snad se děti můžou těšit i na příští rok.